Takže český lidé, vás tomu dalšího videa. Tentokrát se hry The Sims 3. A já jsem se rozhodl tuhle sérii oživit, takže uvidíme, jak to půjde. Já se omlouvám, ale já jsem natáčel a zjistil jsem, že nenatáčím, takže jakoby tam prostě nemám záznam. Takže vám vysvětlím stručně, co se teďka dělám. Takže za prvý jsem si zakoupil rozšíření studentský život. Už celkem vím, jak to vypadá, takže trošku něco už znám. Za druhý smazal jsem nám ten minulý postup, takže jsem se rozhodl to udělat jinak a uděláme to podle reálných osob. Si se trošku kopíruju Kovyho, ale to nevadí, protože prostě já se pokusím to udělat víc reálně. Teďka děláme Fokumého. Pokud ho nezná, je to takový romský rapper, takže jsme se ho pokusili tady vytvořit. Takže já vám jenom stručně ukážu, co jsem tady udělal. Takže je to dítě, jmenuje se Fokume Cikán. Věk má tady prostě, že dítě, má barvu pokožky, středně tlustej. Tady jsem upravoval vlasy a tak dále, tady jsem upravoval uši a tak dále, to vám ani ukazovat nebudu, spíš oděvy vám ukážu. Takže vybral jsem mu tenhle každodenní, ten se mi myslím povedl nejvíc, to je takovej toho jeho tričko z jeho prvního videa. Slavnostní, to jsem udělal, takovej svetřík málej, mě se nějak, já ho zkusím ještě vylepšit. On ho má černý a má tam takový vzory. OK, jdeme na to. Má ho úplně černý. OK. Jo, dobře. Tak. Tady mu máme takhle černý, no, celkem se mu to podobá. Dáme to celý takhle černý. Tenhle střed dáme takovej... No, třeba takhle. Ne, počkej, tady můžeme vybrat vzor. Tak počkej, on tam má takhle jako kostky napříč. Jak to vypadá? Co já mu dám? Jakoby víc, já vám ukážu teďka fotku. Jo, tohle je ono. Asi. Stopro ne. To je jak nějaký ubrus. Myslím, že to bylo to předtím, no. Dáme tam tohle. OK. Dáme, on tam má takovou oranžovou. No, dejme tomu, ono se to, počkat. Jsem tam možná něco přehlíd. Jo, právě jsem to doladil, takhle nějak to má vypadat, dobře. Spací úbor jsme mu dali prostě trenky, ať má svek. Sportovní, pokusil jsem se, já zkusím ještě upravit tuhle mix, jako já jsem chtěl udělat takovou tu bundu, kterou měl, když
zpíval tu písničku, já teďka nevím, jak se jmenuje, když tak... No prostě jednu písničku, tak měl takovou bundu, no. Ne, fakt takový vzor neměl. Ani jeden. Je on měl takový jako... Ne, to fakt ne. Takový jako pruh tam měl na prsou. Takhle. Ne, ne, ale já nechci tohle. Tohle chci prostě... Tam je jenom jeden pruh. Já chci prostě tohle určitě. Takový pruh tam měl prostě. No, ale ne, jenom jeden takovej, prostě přes prsa. Ne, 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 ne. Prostě jeden pruh přes prsa. To se možná dá nějak udělat, kouknem dál. To fakt ne, ani jedno. Kovy, kovy! No úžasný, tady se mi to ani nechce načítat. OK, zkusíme něco z toho geometrického. Jenom prostě tam jeden takový pruh nějaký. Zase jenom jeden. No, tohle stolo by se docela dalo. To ani náhodou. He, patlanice tohle. Dobře, dáme to z tohohle. Jde. Ztratil. Ne. Jo, tohle je ona. Rukávy. Dáme prostě black. No, to je zase tolik ne, tak trošku je mě. Tady hlavně. Tady nechci žádný vzor. Nechci tady vzor. No. Dobře, tak to prostě začerníme všechno. O, to skoro k nepoznání. Dobře, jdeme na tohle. On tam má takový bílej pruh, což mi přijde jako tato modrá, a ne. Ne, to není ona. Tadle. Jo, to je ona. Úplně vajs. Počkej, dáme tam prostě bílá. I v tomhle druhým. Tak, přesně. Teď spodek měl takový modrej. OK. Tak tohle uděláme černý. Tohle uděláme modrý. OK, dáme tohle z toho, dáme jako... Ne, to chci bílý, tohle chci červený. Dejme tomu, trošku to tak vypadá, dejme tomu. Plavky jsem mu dal tyhle. Osobnost jsem mu dal. Ambiciozní, hudební virtuos a kleptomán. To si domyšlete.
Dobře, to bychom měli. Dobře, já myslím, že nejsme moc daleko s natáčením, takže bych ho uložil a dal bych sem ještě jednoho. A ještě jednoho bych chtěl udělat, ale nevím, jestli to stihnu. OK. To uděláme, rozhodl jsem se, že asi určitě udělám tu typanku, co bude... Pane bože. Tuka byl? Čítem? Počúvajte dobře. Tuka byl, hej? No a on to po peněži užíval na automatu. A tam, co dával těch ľudom, to on znal, že kemu ne. A čo spravil s peněžami, keď ľudia platili každý den? Telo. Tu kabelka, dobře. Žádná kabelka prostě. Takže to bude tadle. Tu dáme jako mladý dospělý, to sedí celkem. Takže... Jdeme na věc. Ten cyk, teda jakože fokume se nám moc nepoved, ale tak uvidíme. Ono přece jenom čtyřka je trošku lepší na ty postavy. Tak jo, takže zkusíme trefit nejdřív odstín. Tady takhle, to je akorát on. Plus to, nebo neskoro tlustá nebyla zase takhle. To je celkem to. Samý. Tak takhle, dobře. Dobře, vlasy. Ona měla takový cop dolů, nebo co? Ne, tak ne, jako by takhle jako do strany. Ne. Všecko stejně rovný. Prostě do strany to měla. A vlasy měla hnědý teda, ne černý, ne. No, asi tak. Ne, to nechci, to chci. To chci takto, já jsem myslel, že bych ji upravil, jakoby. A ona měla všechno tak stejný, takže... O, no jsem to toho moc nezměnil. Hezký, no. Dobře, dáme tyhle krátčí, dobře, snad jsme si to dělali. Obočí bych nechal. To třeba bych nějakou profiloval celkem spíš, jakože fotku. Ty stejně nejsou vidět. Tady se to dá udělat, tak počkat, u foku mého jsem chtěl ještě stáhnout, ježišmory, jsem chtěl ještě stáhnout ty tváře, dobře, OK, tak bych to tady nechal, ty jsi nějaká moc hezká, to se mi nelíbí, jsi taky byla taková, taky je taková stahaná trošku. Pardon. Jej. Tak.
Vrásky 100 pro. Úplně na max. Tak. A trošku do kurtu kabelová. A už se začíná být hnusná. Dobře. Oči. Takový vykulený má. No. Si celkem podobá se mi zdá, nevím proč. No tohle fakt ne. Přijde, že tady jsou všechny oči strašný, no. No, dáme jí tyhle. Barvu má hnědo. A vypadá jak nějaká ťamanka. A tyhle jsou lepší. Jsme trošku baňatější. No, asi tak nějak takhle. To bych asi nechal. A ty základky. Pihy bych nagrupil na max. Ne, počkej, pihy ne. Mateřská znamínka. Tak, ať je trošku hnusnější. Toto ani dávat nebude. Já jsem chtěl jenom trošku prostě. No. Myslím, že takhle celkem dobrý. Oděvy. No tak já, my známe o ní jenom jeden. To je takovej ten, taková ta košile divná. Tady vidíte jinak, jak je to rozšířený, tady jsou ty trpaslíci a tak dále. Tak to je s tím rozšířením. Tak jsem vám zapomněl říct. Ale já bych chtěl něco s rukávama. A zároveň s tím, s výstřihem. Asi nejpodobnější je tohle. No, dejme tomu, mě štve tam, že tam prostě... ještě troš je to na nic. Dáme, dejme tomu tohle. Přeměníme vzor. A myslím, že to je celkem podobný. A ty teplaky, no. A nikdy neukazovala ty, že jo. Kalhoty, tak já bych je tam nechal prostě. Slavnostní. Tady dáme, ne. Tak, tak. To je moc pěkný. Dáme jí... tričko nějaký, tak. A tady vidím takový nějaký... Tady vidím velký špatný. Dáme abstrakt. Přesně, takovýhle má. Tak tam dáme taky abstrakt. Dáme tam tohle. A ono něco takového má, akorát, že to je takový černý. Jo, přesně, asi nějak tak to vypadá. Kalhoty necháme. Tady, když byla v TV Nově znovu, tak měla takovýhle hadr, tak dobře, tak to necháme takhle. OK, OK, OK. Dobře, dobře. Noční úbor. Dáme nějaký hezký roztomilý župánek. No, župánek. Tak. Župánek dáme? Dobře, sportovní. Nůžky zenzí. Hmm.
Jo. Dá mi tady takhle s desítkou. A další kraťasy, ať nevypadá tak hezky. Dejme tomu. A plavky. Plavky? Aha. Dáme takto. Nice. Doufám, že jsem neudělal moc hezkou. Já ji asi dám trošku starší. Arno. To ne. Babu. Babu. Dáme papu. OK. Tady jsme ji trošku starší, takže. Avantgardní antitelevizní beze smyslu. Dobře, dáme beze smyslu pro humor. Dobře, dáme. Hodně rychle se rozloví. Kleptománka to má celá rodina. Nešikovná, povážlivá. Pořádná, přecitlivělá, přátelská, rodinný typ, roztržitá rybářka, samotná, skvěle líbá, smolařka. Snadno se dojeme, snadno se rozruší. Společensky neohrabaná, to zní hezky. Sportovní, spáč, statečná, strach z nahoty, strach z vody, strach ze závazku, umělecká duše, vyšinuté, zahradnice, zlomyslná, ztracený případ. Dobře, dáme jí vyšinutá, jen tak, for fun. Už mi... Jo, to vypadá dost retardovaně, takže to se mi líbí. Stane se královnou, ne, počkej. Co ona, prostě ona tu kabil. Dokonalá studentka, úžasný. Lamačka mezinárodní mistry. OK, dáme jí stát se královnou zlodějů. Ne, dáme jí, že bude... Já jsem doufal něco tak... No dobře, dáme jí mistrně zlodějů, i když to zas tak nesedí. Dobře. Jídlo. Tak, co bude mít ráda? Bude mít ráda geekovský to, protože mě to zajímá. Bude mít ráda červenou. Nagi bus kanie narzi benukto. Rips on nuku. Chukrali un latse. Chiraki diwa ra. Chukrali un nagi bus kanie. Jo, takový to. Znamení bude... Škoda, že tady... Jo, váhy, tam jsou kabely, to se jí bude líbit. A jídlo jí dáme, já nevím, třeba glidovaný losos, vypadá jak podkova, to vypadá slibně. Dobře, dáme posledního. A to jsem si ještě nejsem jistý. Jestli, asi tam dám Zidana, protože to vypadá celkem dobře. Dobře, teda pojďme tak. Akafuka? David. No. Fundeluka. Já nevím. Ne, a 2 plus 2 mi pověz, koliko je. 9. Do, výborně. A... Tak tam dáme Zidana, tak, to bude taková pěkná rodinka, Zidan. Susu. OK, no, takže. Saško. Pane bože, co mi to zvolilo? Dobře, dobře. Zidan. To jsem nechtěl. Dobře, dobře.
Dobře, on má takovou... Draštíhle dost, celkem... OK, dámy a pánové. Dobře, kde jsme to skončili, jasně. Jdeme na vlásky. Má takový, za prvý je má teda úplně černý, takže black jak hajzl. A má samozřejmě takhle, nevím, jestli jsme dá tohle nebo tohle. Tohle je asi podobnější. Proč má fialový oči, sakra? Dobře. Oči má samozřejmě takový hodně tmavý. Je to obočí, aha, tak to jsem úplně blbej jenom. Vousy má takový kníreček jenom. Takový malinkatej. Něco mi nenápadného to není. To má jenom kotlety, to nechci. Asi uděláme tenhle jemný kníreček. Vůbec se mu nepodobá teda, ty oči jsou dost na nic zatím. Dobře. Takže, Dikoxo. Takový dolů má prostě v oči, no tohle bych nechal. Oči má prostě tmavýň. Takhle určitě, má je takový jako dolů. Takový prodloužený. Já to dám prostříženě. Novíčko, to je celkem dobrý. No takhle dolů spíš. Takto. Tak, zidané, správně. Dobře, takhle. Takový obrovský nos. Jo, přesně tenhle, dobře. Má takovou hodně roz... A vrchní uděláme úplně jinýho. Tak, dobře. Jedno mateřáčko dáme. On tam totiž to jedno takový má. A pihy nemá. Make-up ani tetování. Dáme mu nějaký svek tetování. Lamu mu dáme. Kdo by nechtěl na záda lamu? Ne, žádný tetování. Nothing, motherfuckers. Pan Zidan. Pane bože, to je jakýsi Sherlock, nebo co to je. Dobře, základ. Ní, oblečení, jak vypadal. Tak měl takovou, dáme mu modrou košilku, otoč se na mě ty cikáry jeden. Takovou džínovou, prostě, jo, tohle je ono. Přesně tohle je on, čo? I takhle tom trejko měl a tyhle kalhoty mu celkem sedí, tak mu je necháme, dobře. Slavnost mu dáme mu, tady jsem teďka našel fotku, ve který je v takovém modrém, tak mu dáme takhle modrý plášť. Tak, s tím se nebudem nějak moc. Jo, tomu necháme, no, to je rychlost. Sportovní. Tak se ukáž. No tak to ne. Jo, tak to má svek. Ne, dáme mu takhle a dáme mu nějaký hnědý kraťásky. Ať to hezky ladí. A ty on má, aha. Dobře, tak já je trošku obarvím.
Tak. Ať to ladí k jeho těličku. Tak, plavky mu dáme hnědý. We let go. Jo, přesně, tyjo, jak mě poznaj. To by bylo náš zidáně. Vlastnosti. Dal bych mu hrozně rád, bych mu dal genius, ale... Dobře, dáme mu genius. Dobře, jdeme dál. Kecal mu dáme. Kleptomany, klasika. A jak mu dáme třeba smolaře? Ať to je trošku zlej. O! A dáme třeba ztracený případ, tak. Dobrý, Zdido, dobrý. Tak, něco, co pěkný oplněj. Dokonalý student. Sice to nemůžem splnit, protože vysokoškolský titul. Dobře, dáme dokonalý student. Jen tak, for fun. Dáme mu divý. Počkej, já si vzpomenu na Kodak, říkal jako Motoku. Sufusky. Zkusíme najít něco jako Sufusky. Francouzská topinka Sufusky. Suf, dobře, dáme smažené file. Dáme třeba toto. A hnědá. Deepa Hadura Crew. Ebly Condoro. Chabo. Miyapso Simchi. Zano Miyapso. Chabo. Zano Matso Tor. Dobré. OK, dámy a pánové. Blížíme se do finálka. Co nám to tady zpracuje, pán? Tyjo, ty jsou úplně dokonalý. OK, takže. Cikánka tu kabelka, takže. Potomek. Tak. Manželka. Tak. Teď by se nám měli přeměnit na fotce, nepřemění se, tak ne. OK. Zvolíme si bydleníčko. Jako hezký sice, ale... Tady jsou všechny stejný. Vypadá celkem pěkně. A koupíme toto. Dámy a pánové, máme to tu. Tu je pěkný dům, ale... Dobře. Takže. Já se vám omlouvám, že jsem vám nevysvětlil, proč jsem nenatáčel. Takže, já vám to vysvětlím. Omlouvám se, ale fakt dlouho jsme na tenhle kanál vůbec nic nenatáčeli. A je to z jednoho jediného důvodu. A to, že Kuba 02 si dává takovou přestávku. A já jsem měl velký problém pořád s něčím. Pořád se mi rozbíjel notebook. Pak jsem ho opravil. Pak se zase rozbil, pak se mi opravil, ale nešel mi bandikam, pak se zase rozbil a teď už natáčím, takže jsem prostě nic nebudu natáčet. Natáčím teďka novejma sluchátkama a mikrofonem, který jsem dostal od Ježíška a jako mám to i jakože natočený unboxing, ale nevím, jestli to někdy vydám, jsem celkem línej, takže tak to uložíme. Uložíte odejít, ano. Nazvem to Pečky. Pečky je dobrý. Ne. Pečky nebo Chánov. Ne, Pečky. OK. Tak jo. Takže já vám děkuju za slídnutí. Loučím se s vámi. Takže čau. Yeah.